Vás lidi, dneska si dám u nového videa. Zamyslel jsem se a řekl jsem si, budu natočit video, stejně něco musí říct. Tak jsem tu. A chtěl bych s vámi teďka něco probrat. Takže první věc, co bych s vámi chtěl probrat. Koukejte ty videa do konce, ne, že to tady budete přeskakovat jak muzík. Druhá věc, co jsem s váma chtěl probrat. Když už na ty videa koukáte, prosím vás, kdyby vás chtělo něco poprosit, koukejte. Když na to koukat, tak dejte like nebo dislike. Ale hlavně tam něco dávejte, protože pro mě je to, už jsem dlouho hrozně netočil. Můj první video to bylo asi před 2 roky zpátky, jo. 2 roky nebo 1 rok zpátky prostě. No. A jak víte, držím se slova takového youtuberského, točím, když mám nápad, ale já mě prostě žádný nápady nenapadají. Takže tak. No. Jinak jako nevím, čekejte, že budou ty videa už takový, že ty videa už budou stříhaný, nebudou takhle, jak teďka točíte, nebo jak teďka točíte, jak teďka vidíte. Stál jsem se aplikaci, kde můžete odříznout ty. Já vím, že tam nemám žádný intro, ale no. Prostě nejsem až tak dobrý youtuber, no, možná ani nejsem youtuber. Chci říct jednu radu, jak se stát youtuberem. Koukej. Koukal jsi na Peťa na Gamese? Já se držím jeho slova. Ty jsi být youtuber, musíš mít pořádnýho hafana. Já jsem si dneska takovýho hafana koupil, mám ho v pokoji, tam na postýlce. No, co s tím nedali, hodíš toho Peťa. No. Dále jsem tady mámě pil kytku. Uměla. Víš to, Peťa. No. Co bych vám chtěl ještě ukázat? To je asi všechno, ne? Prostě budu i vařit, prostě jak takhle si dám třeba jabko, nebo prostě ještě 3 videa, nebo 4 a prostě tady začnu vařit. Přímo na tomto stole mám tady hrozně místa. Tady nedám před sebou Wi-Fi. Chci to ukázat? Koukejte. Tady si mám koupil vázu. Tady Wi-Fi na plík. Jinak co? No. Lidi. Jsem ukazoval tadyhle. Nevím, jestli to vidíte nějak tady. Mám PlayStationa. Přímo tady. PlayStationa. Tady mám notebook. Prostě já nevím prostě, jak to ty youtubeři dělají, že tam mají 500 zhlédnutí, 100 000 lajků. Teď bych chtěl, abyste mi, nebo když budu mít víc jak 10 odběratelů, tak uděláme to speciální video, protože jak 10 odběratelů je pro mě nehorázný číslo takhle. Když jsem ten začátečnický youtuber, tak 10 odběratelů je pro mě hrozný číslo. Takže přál bych si to. No ale co jsem
Co mám hrát, to je asi všechno. Jo, a dostal jsem poznámku. Koukejte. Kvůli tomu jsme hráli ve škole fotbal a já jsem kopl do kliky a prostě jsem zničil kliku. Ničení majetku školy, zlomená klika. Tak, koukejte. Ježiš, fuck off. Čau. No, vidíte to? Zlomená. No ale jinak, to jsem vám chtěl říct. Natáčet videa budu jako, aby mi prostě nešlo vidět obličej. Aby mi nešlo vidět obličej, protože hodně kamarádů mi říká a tam neukazuju obličej, že to je takový trápný, když tam už nic nedělám, tak budu si držet slova prostě. Tak je tohle pro dnešní video všechno, já se s váma loučím a zatím čus!